No, asi tak všechno. No proto. A už nás neružube, ňaure. Ne. Ne, to ještě není všechno. Poslyš mu toto. Chovej se k ní jako ke královně. Protože báječnější ženskou už v životě nepotkáš. Kdybych já měl to štěstí a našel taky takovou, nosil bych jí každý den kytku. A ne jen tak ledajakou. Jasné? Nejradši má orchideje. Bílé. A snídaní do postele. 6 bochníků chleba s máslem po obou stranách. Bez kůrky, přesně jak to má ráda. Byl bych rameno, na kterém by se vyplakala i nejlepší přítel. A každý den bych přemýšlel, čím bych ji asi mohl rozesmát. Protože ona má ten nejsladší smích. Tak přesně tohle bych udělal, být na tvém místě. Ale nejsem, tak se snaž. Dobře.